Jsme na tom kouzelném místě, Hanko a Solárosy a Michalka, tady jsme na tom kouzelném místě, kluci a holky. Jo, jo, je to ono místo. Nazar! Johanko, tady je tvůj domov původní. Tady tě vítám z hvězd. Nazdar, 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 nazdar. Jdem dál. Thank you.
Tady nadražíčko malinký, klidný, tichý, protože teď je uzavřený, jo. A tady to bylo kluci a holky. Tady to bylo kluci a holky, kde tedy v dubnu 2004, a teď máme 2019, duben, taky jo, Velikonoce, duben, kdy odjela Víla a Chadilka Michalka s děťátkem v říšku, tady odsaď, jo. A ještě jsme žili v ráji v té době, v tom dubnu 2004, jo. A takže máme rekonstrukci 2019. Ale zajímavý je na tom, že jsem tenkrát tady měl ty obytný auto. Volkswagen, jo, tam jsou ty auta ještě. A od tady tady jsem jel potom do práce. Ještě nebo na odjel, já jsem tady ještě zůstal. A pak jsem jel tím busem do Čech Saní. A teď přijde to obráceně. Teď jsem tady přespál ten tom východ slunce, jo. A přijede kamoš, jo, taky s podobným autem, jenže novějším. A pojedeme do těch Athén, jo. Že předtím to bylo obráceně. Předtím jsem těch Athén, z Kréty do Athén a rovnou do Prahy pod tom autobusem. To bylo v květnu 2003, kdy jsem potom Michalku a Chandilku potkal na Petříně u Reonovy jeskyně. A teď je to obráceně. Teď jedu tím podobným autem odsaď na tu Krétu, abych potom se vrátil do Prahy na ten Petřín. Takže vidíte, že ty morfogenetické pole, jo, ty osudové kruhy se neustále točejí a pokud tedy jako milujeme tu sílu přírody, jo, ty větry, ty krokusy, ty lesy, ty potůčky, kde jsem se dneska se koupal, jo, a tedy, jo. Ty moře a ty skály a ty Petříny a tyhle ty jarní období všude. No tak prosím, tak nás to neustále jako posiluje, oživuje a to je to tajemství mládí, jo. Jak jsem vám řekl, asi si je co Čechyš, jak jsem vám řekl, tak už přijel ten kolega tady s tím novým busem, jo. To je ten, jak jsem měl já, dřív jsem měl takový ten transport, to byla taková ruina. A teďkon jedeme do těch Athén a to vám potom všechno ukážu. Johanko, Michalko, to je ono. To je to počasí, to je ta náladička, to je ta síla, která nás spojovala, když jsem jezdil s Michalkou v mém Volkswagenu, Sunmobil jsem mu říkal, sluneční vůz. Takhle jsme to všechno viděli a řádili a z toho vzešla ta síla, z který potom byla upletená. Johanka, tak si to užívej a užívejte si to taky. Čau, čau.